Opakování dělení číslem 5, strana 16, cvičení 4. Přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte podíly, které jsou větší než 3. Po výpočtu zakroužkovat podíly. Co je to podíl? Podíl je výsledek dělení. Opakujeme dělení číslem 5, čili budeme vybírat ze všech výsledků, tak to jsou ty podíly větší než 3. Tak těch bude, myslím, že docela dost. Ale nejdříve to počítání, takže jako obvykle zavřete oči. Máte? Výborně. A já budu počítat, a vy říkejte výsledky, čili podíly, rychleji než já. Zkuste to. 20 děleno 5. Rovná se 4, 40 děleno 5, rovná se 8, 15 děleno 5, rovná se 3, 25 děleno 5, rovná se 5, 0 děleno 5, rovná se 0, 50 děleno 5, Rovná se 10, 5 děleno 5, rovná se 1, 10 děleno 5, rovná se 2, 30 děleno 5, rovná se 6, 45 děleno 5, rovná se 9. Tak, to byl poslední příklad. Mám radost, že vám to šlo, no někomu ještě moc ne, takže prosím vás, ještě procvičujte je, dělení číslem 5, no a nyní zakrouškujeme podíly větší než 3. Tak to těch bude 4, 8, tady trojku ne, to by bylo stejné, 5, 10, tady 1, 2 také ne, 6, 9. Tak, na konci raději všechno zkontrolovat ještě jednou. Náhodou se splést můžeme všichni. Tak, tentokrát se nám to nepovedlo, protože dělení číslem 5 vy umíte. Je to tak? Já si myslím, že je to pravda.